Nazdar lidi, já vás zdravím u této sandboxové peckové hry, která je ve stylu Minecraftu. Nacházíme se ve hře 7 Days to Die, alfa verze 2. Moje jméno je Psychopat, budu se vás snažit provést touhletou hrou, abyste byli schopni přežít první noc, první den, bez nějakých větších újem a ztrát. Tato hra je od společnosti The Fun Pimps. The Fun Pimps, nevím proč The Fun Pimps, každopádně vývojáři na této hře docela pracují. Jak vidíte, grafika je docela pěkná. Teď jsme momentálně v nějakým biomu, škaredým, takzvaným mrtvým. Já se podívám na mapu, tu máte potemkem. Tady ty hvězdičky, jak vidíte, to jsou spawn pointy. Já jsem se spawnul zrovna v takovém biomu fakt nehezkým. Takže já se vydám někam sem rovně a si prozkoumám tady ten barák. Jinak dole v levém rohu vlastně vidíte stav hladu, stav vody, stav zdraví a stav staminy. Stamina vám ubývá, ať kopete nebo utíkáte nebo cokoliv děláte, tak vám prostě ubývá stamina. K tomu je třeba doplňovat vlastně vodu a sprint a staminu. Tu jsem si dal momentálně po 9. Co vidíte tady dole, tak to všechno používáte. Když máte zbraň, musíte k ní mít vedle náboje, jinak nepřebijete. To je velice důležité vědět. Tady to je inventář. Pokud byste umřeli, tak to, co máte tady, nestratíte, ale to, co budete mít tady dole, je všechno pryč. Jo? Takže to je tak k základní informaci. Jinak nahoře v levém rohu vidíte vlastně, že mi utíká furt nějaký čas. Běží furt upředu. Já tady mám někde psa a už jde po mně. Poměrně mi dává zabrat. I z monster se tady dá vlastně sbírat lecos, a to ve formě vody až po různou munici, který je ve hře poměrně dost ze začátku a potom postupně začíná obejvat, což je docela smutný, protože čím víc dnů budete ve hře, tak tím to budete mít složitější hrát. A samozřejmě, když si uděláte nějaký pěkný obydlí, tak to tak těžký není. Jak vidíte, zemlí se dá zabít jednou ranou. Našel jsem jen knížku, to je super, můžu si něco přečíst. Takže tak, jinak prostředí je kompletně vlastně zničitelný, jak jsem říkal. Takže když budete dole kácet strom, on se na vás normálně nekompromisně sesype, úplně celý. Není to jako Minecraftu, kde musíte každý blok jednotlivě vytěžit, což je docela smutný. Já bych vám to mohl vlastně hned následně ukázat. Taková epická celý se sesmí, to je úplně nádhera. Vybírám z něho hned dřevo, protože dřevo se nám hodí, hlavně do začátku. Na pasti a jiné různé věci, na barikády, například tamhle vidím ve vzduchu psa, to se mi za chvíli vykreslí, ten je dokonce v baráku zaletěný. Bude muset odstranit. Samozřejmě kolem každého baráku je kopice zombíků. Takhle na cestách a podobně nebývají. Ale takhle, co se týká baráků, tak jich bývá poměrně dost. Musel jsem prázdnou lahvičku. Z každého zombíka se dá skoro vždycky něco sebrat. Taky to bývá, takže ne. Ale vidíte, já si je tady pěkně vykupuju, protože občas je v nich i něco, co se dá docela dobře použít. Například scrap metal. Tady se využívá k obě nástrojů. Sebrali jsme stick, to je fajn. A tady dokonce nám dal jeden jídlo. Tady máme dalšího pána na holení. Když se trefíte do hlavy, zombík padne. Když se do hlavy netrefíte, tak máte smůlu. Tady mi běží pes na návštěvu. Taky jsem ho dostal jednou ranou, což bylo pěkný. Nějaký plot fragment z něho máme. Ještě nahoře máme nějaký zombíka. Jo, tak ještě jeden. Vyčistili jsme si v okolí, teď bychom tady měli mít relativně klid. Aspoň tam. Takže vidím, tak se mi tady nějakým způsobem zombíci spadnou. Máme tady pěkný barák, já si vezmu tady židličky třeba.
hned. V každém baráku, všude po mapě jsou různý balíčky, trezory a jiné podobné věci. Z těch se dá vždycky něco takhle najít, sebrat. Ze začátku sbírejte úplně všechno, nevíte co na co je, jako to dělám já momentálně, protože všechno se nám bude do budoucna hodit. Já bych vám chtěl ukázat vlastně i nějaký zajímavý recepty, kuchyň pod opravdu nepotřebuji, zatím nic nevařím. Takže jsem prohledal vaše baráky. Prostředí zcela zničitelný, takže jsem si právě prostřelil nějakou dobu. Tady jsme náboje, nějaké líšky, se taky vyrábí. Pokud se skládají do jedné věci, tak to vlastně v tom inventáři není až takový problém. Horší je potom, když máte plný inventář, že si musíte vyrábět nějaký česty, abyste byli schopni tady ty věci si někam uložit. Co máme tady v krabici? Zase knížku. Kam my bychom se šli podívat, aby jsme se někde na nějakém vhodném místě zabydleli? My jsme se mohli podívat sem, to není daleko od těch ruin, a navíc tady by mohl být i docela pěkný loot. Budeme se podívat tady dolů. Aspoň vám ukážu nějaký nový biom, cestou teda ještě natěžím nějaký dřevo. Vím, že tam dole je biom zrovna poušti, takže tam je problém s dřevem. Se to dělá takhle, protože je to asi nejrychlejší způsob. Vrazíte strom prostě na tvrdý rukovnicí. A následně, až si vlastně ukážeme, jak vyrobit nějaký cejky na práci, tak knihy jsou poměrně drahý a myslím si, že do začátku je jich dost, ale pak opravdu začnou bývat a bude vám to chybět. Víte, už se blížím k poušti. Já tady schutí nějaký strom. Došly mi náboje, jak vidíte, takže jsem nepřebil. Klasicky Rkem přebíjíte. Pod Mkem máte mapu, jak už jsem říkal, pod Ičkem je inventář. Líbí se mi propracovanost jejich grafiky, i když tady ty přechody z biomu do biomu jsou takový trošku tristní. Ale jak padá prakticky strom, úplně celý krásně skácí dolů a máte z něho hned surový dřevo připravený na zpracování. Já se trošku napikuju. Se dá teda nazbírat i tady v poušti dřevo a to z takových, jakých si vám dokázal. A tady z takovýchhle robinců se dá nazbírat, to jsem asi dělal teď. Každopádně je lepší takhle to. Tady to je zrovna Spider Zombie, ten umí běhat jak po stěnách, tak vlastně po žebříkách. Ostatní zombíci už umí běhat i po žebříkách, což je škoda. Takže toho jsme zrovna zabili, má takový docela nepříjemný zvuk. Oni všichni ty zombíci tady mají docela nepříjemný zvuk. Podíváme si, co je tady. Tady byl nějaký kemp někoho. Někdo tady asi pravděpodobně přežíval. Každopádně mě to nevadí, protože já si to tady aspoň dolutuju. Máme tady zlobivýho psa, který je hodně nasraný. Mě to nevadí, jako popravíme. Ještě vyčistíme tady vás. To od vás teda klid, když už si to tady, než si to tady proběhne. Tady ten umírá na poměrně do stran. Je tak mířit do hlavy. Našli jsme spací pytel. Spací pytel je důležitý. Pokud si ho uložíte na nějakém místě, tak se na tom místě znova vlastně narodíte. Takže to si ukážem. Následně já se nechám někde potom zabít. Abyste viděli, že to opravdu jako funguje, že to není žádný klid. Tady jsme to proběhli. Nějaký náboj, což se určitě hodí. Našli jsme dokonce i benzín. Ten se bude hodit v budoucnu. Doufujeme, že teda najdeme správnou ingredienci pro něj, jako je motorová pila, nebo takovej, jak bych to řekl, takovej, no, já nevím, jak bych to nazval. No, prostě něco jako věcí kladivo, kterým jste schopni vlastně vyvrtat díru do země, kdy pod zemí se nacházejí různý materiály. Hlavně ty vzácný, jako je uhlí a jiné podobné věci na výrobu třeba min a podobně. Tak to se právě těží takhle ze země. Ale k
tomu se určitě dostaneme. Já teď se budu snažit přes den tady pokud možno toho co nejvíc projít, abych našel vlastně nějaký věci do začátku, se kterými by se dalo přežít. Jak už jste viděli, tak v Alpha 2 nový zombie psy, ty už jsme potkali. Už jsme potkali i Spidera, ještě jsme teda nepotkali tu lítací potvoru, což bych chtěl docela rád potkat, abych vám ji taky ukázal, představil. Mosty jsou v Alpha 2 taky stabilnější, už se nepropadávají tak často, což je docela dobrý, i když občas nějaký blok stejně vypadne. Co jsme to našli? To vypadá jako čerpací stanice. To je docela živo. To si myslím, že by neměl být až takový problém. V rychlosti to tady se tady nechávám úplně zabít. Prostě já bych můžel. Vevnitř jsou ještě nějaký zombíci, protože slyšíme, jak tam momentálně už je obou. My si pozbíráme zatím to, co máme venku. A máme tady sud, to je paráda. Sudy jsou strašně fajn, ze sudů se dá vyrábět kanistr s benzínem v Alpha 2, což v jednice nebylo možné. To je to určitě 100krát lepší. Jinak, jak jsem říkal, prostředí je zcela rozebíratelný, můžete si takhle vyrobit i ostnutý drát. Zatím vidíte pasti, tady už jakoby někdo bydlel. Já to udělám takhle, tady to starý dřevo vyhážu. Sbírám si nějaký scrap metal, když se na mě valí kupice zombíků. Tady vidíte, moje zbraň pomalinku ztrácí durabilitu, takže ji budu muset za chvíli vyměnit. Tady to si dáme sem, ne vyměnit, ale respektive aspoň opravit, což si taky dá, nebo ne úplně opravit, ale dá se udělat to, že my ty zbraně spojíme a tím si trošku vyčistíme asi jednu správnou pelku. Samozřejmě, já bych to tady možná viděl i se zabydlet. Ten barák nevypadá špatně, se udělal, mám docela čas. V baráku jsou zombíci hodně rychlí, takže je třeba se podívat, vyčistit si to kolem. To bude jen trošku možný. Tady slyšíme ještě na střeše, tady máme dokonce ohniště. Takhle v těch skříních a věcech kolem se dá lecos vybrat. Počínaje vodou až po kdesi cosi. Já se půjdu teda podívat na střechu, když mám teda skoro hotovou zbraň, takže tady to je první návod, jak si můžete udělat jednu lepší zbraň ze dvou horších. Já osobně použiju tady sem. Ještě tady mám jednu pistoli, tu už nepoužiju, nevadí, mě takhle zatím stačí. Tady někde, co pamatuju, tak tady někde býval žebřík. Tady je pořád. Nějaký kufry, kde bude asi hned veselo, si myslím tak. A tady jedna jsem netrefil. Nevím, že nám něco dala. Jak vidíte, už mám poměrně zaprasený inventář a to jsem před chvilkou začala hrát. Těch věcí je opravdu strašně moc, co se dá nazbírat. Každopádně ne všechny se dají využít v prvním dnu, takže to nebudeme zbytečně všechno ukládat u sebe. Já bych se mohl tady relativně zakempit na střeše, protože ta střecha má výhodu. Jak vidíte, ona nemá rovné stěny ke střeše, takže nahoru vlastně Spider zombie jako takovej nevyleze, on se zasekne. Jo, jediný, odkud by mohli přijít, je ze zdola od toho, vlastně od toho žebříku, ale to je taková trošku výhoda, takže já bych se tady možná i zabydlel. Každopádně sem v noci přiletí třeba jakási potvora, která se nás bude snažit jakoby poštípat, to je ten velký sršen, jak tomu říkám já.
prolítli. Co máme tady? Už máme fajn. Bylo nějaký jídlo. A tady máme batužek. To mě velice potěšilo. Avšak my nemáme nic tečko. My to uděláme hned zase takhle. Takže si tady s jedním uděláme jednu lepší. Takže si tady tu zbývající. Tady ty na pasku můžete vyhodit. A tady máme další bouchačku, kam ji dáme. Tady máme fajky. Tady jsou taky perfektní momentálně. S pacím pytlou jsme se bavili, to jsem vám vysvětloval. No, mohli bychom to tady potom ještě trošku vytěžit. To nemáme. Jsme to všechno prošli. Dveře se dají takhle otevřít. Tady nám skáče zajíc, to je úplně super. Nestřílejte do toho, jinak to tady vybuchne všechno, uděláte si tady strašný kráter. No, já myslím, že do tohohle baráku by to i celkem šlo. Tak se zabydlíme tady. Nahoře něco zkusíme postavit. Já mám docela dost vody, ale nechci tady dole nic nechávat. Takže já si to takhle přehážu tady nahoru. To je opravdu vtipný tohleto. Všude máme klimačku na střechách. To jsou opravdu bohatý baráky. Tady za stolik teď potřeba nebudeme. Můžu si sem hodit nějaký náboj. To si můžete takhle klidně tady odložit. Protože není záhodno, abyste toho museli zbytečně moc u sebe. Co si budeme povídat, třeba schraňovat naše zásoby. Já to dělám kvůli tomu, abych si teda tady dole vybral nějaký skřínky. Protože v našem let's bych vám chtěl ukázat opravdu na scrap metalový středisko, ze kterého se dá vytěžit strašně moc. A tam bychom taky asi pokempili na jednu noc pravděpodobně, si tak myslím. A to vám ukážu návod, jak se tam dá snadno přežít. My už budeme mít tu výhodu, že budeme trošku zabydlení. Takže na střechu spajdři nám nevylezou a teď jsme tady vybrali, co se dalo kolem toho baráku. Já si sem teda ještě odložím nějakou vodu, budu potřebovat. Baterka je tady úplně zbytečná, to můžete rovnou zahodit. Ta nedělá žádný světlo a recepty si ukážeme záhy, vlastně, co jsme schopni vyrobit z toho, co máme tady v tom inventáři. A tady si můžeme odložit ještě nějaký jídlo. Jak jste si mohli všimnout v levém dolním rohu, tak už mi ubylo půlka hladu, půlka vody, staminy. Takže my bychom relativně mohli něco klidně zbydnout. Takže se normálně nejíte, že se mi to doplňuje. A k tomu se napijete samozřejmě, protože třeba se i napít, že doplňuje. No, a jsem plný energie a vitality, takže se do toho můžu pustit zas. Tady si odložíme teda nějaké věci. Fajn. Tak, teď si ukážem ten trik s tím spacím pytlem. Já vám to ukážu asi takhle. Všechno tady odsaď si dám vlastně sem, abych to zbytečně nestratil. Někam si uložím spací pytel, třeba sem. Jak vidíte na mapě, se tady udělala vlastně jakoby další hvězdička. A já teď někam poodběhnu. A normálně suverénně dám suicide, kdy jsem se zabil. A teď vlastně uvidíte, že se spavnu na místě, kam jsem si uložil spací pytel. Je dobrý si ho ukládat na vlastně místo, kde vlastně jste v bezpečí. To znamená, že když někdy umřu, tak ne, že se spavnu na místě, který mám vlastně začínaný kompletně zombíkama. Jo, takže tady jste viděli vlastně respawn. Dál tady máme ten inventář a tady máme jakýsi bílé recepty. Ty bílé recepty vlastně ještě neumíme vyrobit. My na ně máme materiál, ale ještě neumíme vyrobit, takže začneme třeba s pacím pytlem. Výrobu spacího pytle, ale já mám jenom 10 klot fragmentů, takže ho vyrábět nebudu, protože už jeden mám. Jo. To je takhle z tohohle klot fragmentů a měli byste spací pytel. Můžeme si vyrobit oheň, to je taky dobrý. To je vlastně z kulatého dřeva. K tomu takhle přidáte papír, vyrobíte si oheň, já si nějaký vyrobím, protože
se určitě hodí. Pak si můžeme vyrobit scrap metalové dveře. Takhle vlastně postupně otvíráte veškeré ty recepty. Jakmile se dostanete k tomu, že potřebujete něco vyrobit, tak si vlastně jenom kliknete na ten zelený recept a máte ho hned hotový. Takže z tohohle hlediska je to mnohem propracovanější než u Minecraftu. Minecraft ten vlastně má tu nevýhodu, že musíte furt u sebe nosit craftovací stoleček. Tady máme třeba oil barrel, z toho si můžeme pak takhle vyrobit benzín. Já se ho vyrobím hned, protože já nebudu plejtvat. Já se v klidu ubráním. Iron ingoty, ty se vyrábějí takhle ze scrap metalu. Čím víc scrap metalů, tím líp, protože si pak vlastně můžete vyrobit nářadí na práci, a třeba na kopání podzemí a tak. Dál si můžeme vyrobit log cabin wood, se vyrábí takhle ze 2 kusů dřeva, kdy se vám vlastně z toho vyrobí 8 kusů dřeva najednou, který můžete někde použít. Oil barrel, samozřejmě, kdybych to chtěl vrátit do původního stavu, abych někde mohl něco odpálit, tak tímhle způsobem. Otevřeli jsme si další recept. Pak tady máme papír. Papír se vyrábí z knížek a ten je právě na ty zmiňované vohně, který jsme si už vyrobili. Scrap metalová stěna. Můžeme si vyrobit scrap metalovou stěnu. Můžeme si vyrobit takhle 3, kdybych tam dal 9, to je škoda, to je zbytečný plýtvání scrap metalem. Šapred sticky. Šapred sticky se vyrábí z klasických sticků. My je vyrábět nebudeme, ale vyrobíme si torč. Torč je velice důležitá věc. Takže si vezmete klasický sticky, dáte si je sem, vezmete si k tomu cloth fragment a dáte si to sem. A já mám takhle 8 torčů, ještě nějaký cloth fragmenty zbyly, což je super. A pak bych mohl ještě vyrobit trunk punt tip. To jsou vlastně pasti na zombíky. Vyrábí se takhle ze dřeva, jsou to takový kůly velikánský. A nejlepší je dát do země s podkopáním 6 bloků. Takže si uděláte 6blokovou jakoby díru do země, uděláte ji třeba ve 2, ve 3 řadách a když je tam takhle namílíte, tak zombík se rozběhne, spadne na něj a umře, což je určitě jedna z hodně dobrých důležitých pastí. Já vám ukážu, teďkom bych třeba vyrobil old wood. Z old woodu bych vyrobil takhle old plywood, což je překližka, a z překližky bych vyrobil sticky. Ze sticků bych vyrobil šapred sticky. Šapred sticky si dám do inventáře a jak vidíte, tady se mi otevřel nový recept. Kliknu na něj a vím, že to musí být něco s těma šapred stickama, tak automaticky jdu. Takhle to rozložím. A tada, máme tady wood spiky. Wood spiky jsou velice používaný. Používají se hodně často, hlavně na začátku, určitě na příští, takže já si jich nakliknu třeba takhle kopici, že dříví ještě nějaký zbývá. Tak, máme nějaký woodspiky. A tady ty šapredstiky už nebudu potřebovat, tak je takhle vyhodíme. Tak, tím bychom měli vlastně ukázaný základní styl vlastně craftování jako takovýho, kdy já si můžu vyrobit, co vlastně potřebuju. Momentálně bych se tady potřeboval na té střeše trošku zabydlet, takže já si udělám tady jenom takový dřevěný přístřešek s tím, že bych teda odboural určitě ten žebřík, aby za mnou nemohli kamarádi, jak se říká. Takže oni jsou potom opravdu hodně agresivní a jak vidíte, mě už si začíná stmívat pomalinku. Začíná vždycky slunce dolů. Takže, aby jsme se jim ubránili, jsme si zalezli teda na střechu s tím, že máme střechu takovou, aby vlastně ty šplhouni nemohly vylízt, aby se vždycky zasekly, ty spidery takzvaný. Já tady mám nějaký dřevo, tak já si z toho, já si vyrobím jenom z půlky, takhle 92 bloků. Postavíme díru. Mohli bychom si sem vlastně takhle třeba uložit oheň jeden, druhý. Čím víc světla kolem vás, tak vlastně zombíky zpomalíte. Vezmete si to a oheň normálně zapálíte, že kliknete na ten oheň před sebou. Takže tím jsme si udělali takový docela příjemný světlo kolem nás. A to tady vyčistíme na odpadky. Taky určitě nebudeme potřebovat. Tady máme nějaký ty zásoby. Všechno můžeme
toho se dá potom taky vytěžit nějaký scrap metal. Tady je hnízdo, to je tady taky nový. A z toho se právě sbírají pírka na, jak bych to řekl, na náboje do kuše. Takže to určitě sbírat. Někdy jsou na stromech, když teda si dáte tu práci, že tam k němu vylezete, tak samozřejmě můžete využít následně. Já sem nasázím všechny spajky kolem, aby jsme teda měli takzvanou klidnou noc. Kdyby náhodou nějaký spider, ale oni opravdu, když mají nějakou překážku v cestě na střeše, tak k vám nevylezou. Jak vidíte, začíná se stmívat hodně rychle už teďko. Čas pořád běží a běží. Spojku jsme si udělali dost. Tady si zakempíme na střeše. V noci tady zombíci teda asi pravděpodobně něco rozdílí, ale to se nedá nic dělat. Protože my to máme jenom jako dočasné útočiště. Já bych si rád osobně udělal barák někde jinde. Bacha, když si na ně stoupnete, tak samozřejmě dostanete zásah a to by vás mohlo docela šiknout. Umírají králíci, to je slyšet. Takhle v dálce. Novina. Tak, to bychom měli základ. Jsme schopni přežít. Samozřejmě, když se budou chodit nějaký lítající potvory, tak my nebudeme muset prostě suverénně zabít. Kde budeme spát? Budeme spát tady a budeme spát hlavou ke zdi. A tohle, tady si to můžeme ještě takhle. Jo, tak to už asi nepůjde. No. Docela škoda. Máme to takhle mezi ty. Máme doručný torč, jak se říká. Máme teda ještě víc světla, ještě větší jistotu, že přežijeme. Vlastně je 2053 a zombíci by se měli za chvíli začít poměrně hustě spadnovat. Pak si tady ukážeme, jak jsou vlastně rychlí v noci. Oni fakt sprintujou v noci, oni nechodí, oni sprintujou a to je hodně nepříjemné. Já jsem teda pod gas station, takže když to tady budu demolovat, tak mi to tady asi si myslím i poměrně rozbijou. Je noc, zombíci ještě pořád nikde a doufám, že tady nahodí za chvíli nějaký spawn. Skočil dolů takhle. Jsem tady poměrně osvětlený, měli by mě v pohodě vidět na dálku, takže by za mnou mohli s tím nějaký přijít. Tady byla nějaká sranda z ruše. Máme dost nábojů, máme dost brokovnic. Tady ta pumpovací brokovnice je velice dobrá, ta je velice užitečná. A vidíte, tak tohle je přesně on, to je ten spider zombie. On teď bude líst takhle za mnou nahoru a vždycky se vlastně odrazí o tu střechu. Jo, takže on vždycky spadne. Já nevím, jak bych vám to ukázal, ono to není tak vidět. Jo, ale vidíte, že prostě vždycky spadne dolů. A takhle bude běhat nahoru a bude furt padat. Což je úplně super, takže toho se bát nemusíte. Teď leda by sem přiběh nějaký ten velký ptákovec, který by nás tady mohl začít otravovat, ale s tím bychom si taky měli lehce poradit. Tohle začíná být poměrně živé. Zombíci jdou vždycky tam, kde jste vy, takže když jste vlastně doma někde schovaný, tak oni jdou za vámi, strašně rádi. A mají vás strašně rádi, nás strašně zbožňují lidi, nás chtějí hlavně sežrat. To je jediný, co je momentálně zajímá, se k vám dostat a sežrat vás, protože v noci jsou rychlí a víc, že na to mají. Dobrý, takže já jsem rád, že jsme se viděli u téhle mojí první epizodky v tomhle videu. Já se vám dozvím zase v druhé sérii, kdy jsme spolu mohli přečkat tuhle noc a pak bychom pokračovali dalším dnem někde
kde si okolí. Mohli bychom si podívat sem dolů, tady na to skravnatelové středisko, nabrat tam nějaké zásoby. Možná se tam i trvale zabydlet, ale zase by to bylo daleko přes celou mapu. Takže bych spíš preferoval nějaké místo, někde třeba tady bezsmutnou dolů vyřešená a tady chodí zásoby dřeva, věcí, jídla a podobně. Takže děkuji za sledovanost, děkuji, že mi dáte třeba možná nějaký lajky, pokud nedáte, dislajky, diskomenty, všechno akceptuju, všechno beru. A doufám na shledanou v dalším videu.